jsem se naučil do Ivančice jezdit v monterkách, ale tu kameru kurva ne, já nevím. Ty vole. Jump. Já, ty vole. Víte, co vás čeká do zatáčku, že? Poznáváte to tady? Poznávám, já vím, kde jsou. Ale pomalu. Je to i na suchu, že? Ty stromy jsou ale nebezpečný. Hlavně jsme hlavně někde v lese. Ty se tam můžou držet. Tady taky někdo jezdil. Ale jeď. Podcenil. Ne, to co to? Čerpadlo, víš, nádrž. A jo. Kilo 20. Tady už to klouže, bacha. Ty vole, to je tak silnice na motorku, ne na auto. Že to není silnice. Ty vole, to se nějak zužuje. Ty vole, to je na motorku a ne na auto. Celá byla pravda, že tady mám se vrátit. No nic, takže asi